Fíjate cuánto esperamos cerca. Yo estoy... Dneska je pátek 16. listopadu a dneska tedy jedeme naposledy. Natáčím to vůbec. Natáčím dobrý. Takže počkáme, to projedeme rychle. Nepamene. Je to dobrá. Good boy. Toto do píči je, ty vole, za řidiče. To je za zou. No tak ty vole, až do konec nesvěde. A.
spravený, spraveno, spraveno hlásím. Poctivě hlásím, díra opravená. Díra opravená, ne? Jak dlouho to trvalo, týden, ne? Je dobrý. Celkem teplo, je plíčka, ale jde tady, tady, tady. Ale jedem, červená, červená. Na červenu.
kurva. Poslední dvě. Mm.